Bratranče, čekali jsme na tebe. Jaké jsou zprávy o nepřátelích, Tepeku? Odpusť mi. Nejprve musím podat zprávu králi. Můj starší bratr nějak slábne. Stále se drží nějakých marných nadějí. Ty jsi špehoval nepřátelskou armádu. Ty znáš pravdu. Opeřený had neslyší. Neslyšel nikoho už dlouhá léta. On spí. Bratr opeřeného hada je nyní silný. Tezcatlipoca nás ochrání. Jaguár je samozřejmě velmi mocný bůh a ty jsi hoden být jeho nejvyšším knězem. Myslím si, že požaduje hodně krve. Ano, bratranče, bude mít krev. A my budeme mít jeho požehnání. Přišel jeho čas. Je období jaguára. Král a jeho dcera budou zítra za rozbřesku obětování. Pán Tezcatlipoca, který je jaguárem a kouřícím zrcadlem, nám poskytne mnoho síly. Tepeku, ty jsi se vrátil. Všichni jsme si o tebe dělali starosti. Král je slabý. A ty? Jak ti je? Mně? Já jsem samozřejmě v pořádku. Král tě očekává. Prosím, vezmi mu tyto obvazy, přeje si učinit další oběť. Už jich učinil hodně? Až moc. Je tak slabý. A Quetzalcoatl stále nepromluvil? Ne. Jeho mana nás opustila. Bez životní síly všichni zemřeme. Takže princ se ujme vlády a my se podřídíme Tezcatlipocovi. A tak získáme jeho manu. Krev nikdy nepřestane téct. Srdce našich lidí budou vyrvána z hrudi, aby jimi nakrmili Tezcatlipoca, jaguára. Stalo se to již v mnoha městech. Teď jsme na řadě my. Víš o tom, že král a jeho dcera budou obětováni, pokud se opeřený had nevzbudí do východu měsíce? Ano, to vím. Jejich srdce budou první z mnoha. Teď mu musíš odnést tyto obvazy. Jsi zpátky, Tepeku. Rádi tě vidíme. Polož ty obvazy přede mne. Musím učinit další oběť. Obvazy, položte je sem před krále. Zapomněli jste na své postavení? Obvazy, položte je sem před krále. Zapomněli jste na své postavení? Děkuji ti, bratranče. Byl jsi dlouho pryč. Jaké máš zprávy? Nepřítel je silný a král Šul se těší na bitvu. Kdy tu budou? Během 2 dnů, moudrý muži. Pak je tedy již neuvidím.
Jak vám je? Jsem v pořádku. Není jednoduché probudit Quetzalcoatla. Pokud neodpoví, nabídnu svou krev jeho bratrovi a ten odpoví. Mluvil jsem s vaším bratrem, výsosti. On nevěří, že nám Quetzalcoatl odpoví. Můj bratr vždycky toužil po maně Tezcatlipoca. Touží potom, abych mu mohl nabídnout srdce našich nepřátel. A nejen nepřátel. Kouřící zrcadlo nevydá manu za obilí bratranče. Pokud požádáme o jeho sílu, musíme zaplatit. Vaše dcera je mladá na umírání, výsosti. Jaguáří bůh jásá nad mladou krví, bratranče. Kéž by ta oběť přinesla našemu městu manu pro boj o přežití. Takže vy nás nepovedete proti nepříteli, výsosti? Můj bratr bude králem. On povede naši armádu. Pokud nás opeřený had nevyslyší, možná tak učiní jeho bratr jaguár. Srdce vaší dcery a vaše vlastní jsou vysokou cenou. Jsme připraveni zaplatit. Mnoho dalších zemře na Tezcatlipocově oltáři. Mnoho dalších v bitvě. Obilí je nepoužitelné, výsosti. Ano, stejně jako to minulé a předminulé. Stejná nemoc. Jsou rezervy dostatečné, aby nás nakrmili po další rok? Ne. Pokud nás zklame i toto obilí, mnoho našich lidí zemře hladem. Váš otec to bude zkoušet až do chvíle, kdy vyjde měsíc. Quetzalcoatl ještě může odpovědět. Může. Pokud ne, náš lid se obrátí k jaguářímu bohu. Ještě je čas. Nesmíme to vzdát. Musíme dělat, co nám káže povinnost. Tak mi to řekl můj otec. Počkat. Zaneste tyto obvazy kněžce. Quetzalcoatl nás stále může vyslyšet a odpovědět. Mám obvazy. Dej mi je, prosím. Modleme se, ať se obětí královi krve opeřený had konečně probudí. Lorde Quetzalcoatle, opeřený hade, dárče života, duchu obilí, které jíme, vrať se ze vzdálených snů a vyslyš naše prosby. Naše obilí je nemocné a umírá nám na polích. Chybí mu tvá mana. Nepřátelé se blíží ve velkém počtu a náš král potřebuje božskou manu. Posilni se touto obětí. Vše, co v tom kouři vidím, je jaguáří bůh. Tezcatlipoca? Jak je to možné? Je silný. Jeho bratr Quetzalcoatl je slabý. A král je slabý na vedení naší armády. Nemáme manu. Je opravdu těžké se zavděčit bohům. Bohové mají svá období. A Quetzalcoatl může mít to své již za sebou. Tak to alespoň říkají Tezcatlipocovi kněží a princ. A myslí si to i lidé, ale bojí se to vyslovit, protože slyšeli o městech, kde je jaguár vysoko nad ostatními bohy. Musíme se těmto obdobím bohů přizpůsobit. Ne, nesmíme. Nepodáme se Tezcatlipocovi. Musíš něco udělat. Jak mohu zachránit našeho krále před nepřáteli a před Tezcatlipocou? Quetzalcoatl spí. Tezcatlipoca, jeho bratr, je vždy silný, vždy žíznivý po naší krvi. Musíš jít do Šibalby, země mrtvých. Ano. Nabídnu svůj život opeřenému hadovi. Ne, ty nesmíš zemřít. Mrtví nemohou vyjednávat s bohy. Musíš přinést božskou manu. Jak mohu jít do Šibalby, když nebudu mrtvý? Já tě tam mohu poslat.
A co tam budu dělat? Musíš zkusit najít Quetzalcoatla, vzbudit ho a požádat ho o životní sílu. Ale jak? A co když je pryč? Není pryč, pouze spí. Najdi Tezcatlipoku a najdeš i opeřeného hada. Jsou to dvojčata. Kde je jeden, je i druhý. Nevím, jestli uspěješ, ale vím, že to musíš zkusit. Půjdeš? Boj se, člověče, neboť toto je Šibalba, země mrtvých. Ano, já vím, ale já nejsem mrtvý. Jsem tu, abych našel lorda Quetzalcoatla. Nejsi mrtvý? Jak se jmenuješ? Jmenuji se Tepek. A ty? Já jsem netopíří bůh. Vítám duše mrtvých. Živí sem nepřicházejí, proto musíš být mrtvý. Ne, hledám opeřeného hada. On mi dá manu. Pak se vrátím do země živých. Oh. Ach tak, to je hodně nepravděpodobné a též proti předpisům. Okolnosti vyžadují jiná měřítka, lorde netopíre. Opravdu? Ale nečekej nějaké výhody, Tepeku. Podle mě jsi stejně mrtvý jako všichni okolo. Říkáš, že vítáš duše mrtvých. Přesně, já je zkouším. Co tím myslíš? Zkouším je a tak zjistím, kteří mohou překročit duhový most a kteří ne. Jak jsem již řekl, hledám opeřeného hada. To bude obtížné. Tady není. Zbytečně marníš svůj čas. Možná. A najdu zde Tezcatlipoku? Nejprve Quetzalcoatl a teď Jaguar. Kde je jeden, je i druhý. Nebo tak mi to alespoň bylo řečeno. Jsi dobře informovaný, Tepeku. Ano, je možné nalézt Tezcatlipoku, pokud na to máš odvahu. Jak a kde? Za řekou, na tom velkém ostrově. Ale nebude to jednoduché, nejprve se poraď s Čekem. Kde je Ček? Na tom malém ostrově samozřejmě. Ať tak či tak, nejprve musíš překročit duhový most. Můj král zapřísahal Quetzalcoatla, aby nám dal božskou manu. Tak to máš smůlu. Quetzalcoatl spí. Já ho vzbudím. Nejprve ho musíš najít, Tepeku. Mluvil jsi o duhovém mostě. Ano. Pokud chceš najít Tezcatlipoku, musíš přejít ten most. To je zkouška. Pro mrtvé duše? Přesně tak. Tvá duše se může pokusit ten most překročit, jestli chceš. Je tamhle na zemi. Co musím udělat? Je to velmi jednoduché. Nejprve musí tvá duše nalézt cestu, která vede k mostu. Pak musí obnovit most. Poté můžeš ty i tvá duše přejít. Jak mohu cestovat po řece? Na konci duhového mostu je kánoe. Přejdi most a můžeš ji použít.